a pánové, vývojáři hry Miss Survival se činí jako vzteklí. Každopádně já vás vítám u dalšího dílu z našeho Miss Survivalu. Já jsem Leaf, doufám, že se vám tento díl bude líbit jako ostatní díly, možná víc. Mluvím o updateu. Update, ten velký očekávaný 2.0.0.2.0, přesně tak, právě proběhl a je tady spousta novinek, jenom co jsem se tak nějak díval. Nečetl jsem si tedy zprávy o updateu, jenom prostě jsem si řekl, že to případně společně objevíme. První věc, na kterou jsem narazil, a to hned při přihlášení vlastně do hry, je taková úplně skvělá. Konečně se stalo něco s naším autem. Už to není takový hnusný kombík. Červený, hnusný prostě, ale už je to SUVčko. Tohle je naše auto. Já ho neměnil, prostě tak ho vývojáři vymysleli. Já teda slezu tady po žebříku dolů. Takhle vypadá naše nové vozidlo. Má teda strašně špinavý okna. Nevím, jestli se to do budoucna bude dát třeba umejt to auto nebo tak. Bylo by to určitě zajímavá věc do té hry. To je jedna věc, kterou jsem tady objevil. Pak tady jsou samozřejmě další věci. Já teďka nevím, jestli bylo přidáno něco do kovadliny. To se jdeme podívat. Ano. Hmoždíř, který je určitě fajn. Ten bychom si mohli udělat. 8 kamenů. Pak tady to nic, sekírka jasný, krumpáč, kladivo, tady je ten sledgehammer. Ten bychom si mohli taky udělat, protože co jsem slyšel, tak prý snad je nejúčinnější vlastně, když rozbíráte auta. Takže bychom to mohli probnout. A tady jsou samozřejmě klasika náboje. Jinak tady ten update měl přidat snipera, banditu, to znamená prostě sráče, který po nás bude pálit z dálky, aniž bychom ho my asi viděli. Tak, já se podívám ještě tadyhle. Tady je samozřejmě náboje a přibylo tady granát. A proto si musíme upgradenout vlastně náš, jak to je, reloading bench. Každopádně teďka přemýšlím. OK, tak si to upgradenujeme takhle. A už budeme mít další level. Mně se zdá, že workbench, na to jsme potřebovali nějaký součástky, ne? Něco jako navíc. Tak. Co? Jasně, byl to nultý level, teďka máme první level. Nevím, co, jako proč je to hnedka takhle blbě, no nic. Teďka, my si chceme vyrábět granáty a na to potřebujeme další upgrade. Co znamená? 10 skrepů, 6 těch ingotů, já přemýšlím, co to je. 2 boxy, to je tady taky novinka, alespoň pokud vím, a 6 koleček. Moment, já jsem samozřejmě tady za kamerou trošičku rejdil, hledal a vymýšlel a nevím, kam jsem to dal. Jo, tady. Našel jsem jeden component box. Nevím ani kde, jestli jsem ho vybral od nějakých zombíků, nevím, fakt nevím. Jinak tady žádná další novinka není. Jo, tady máme prostě pořád všechno stejný. Každopádně, tady v tom díle pojedeme na výlet. Pojedeme se podívat pryč. Potřebujeme další teda military box a skočíme do našeho nového vozidla. Ono i vevnitř vypadá prostě úplně jinak. Je to luxusnější auto. Tak to nastartujeme. Jinak všechno je stejný, zvuky auta jsou stejný. To chování je trošičku jiný. Protože jakmile šlápnu na brzdu, tak nemůžu zatáčet volantem. A respektive, když bych chtěl zatáčet jakoby bez plynu, tak to taky moc nefunguje. Jo, což se asi vývojářům si myslím nepovedlo. Takže tak. OK, doplujeme tam, kam potřebujeme, což je farma. Máme vytočený motor. Tady ty kličky, to mě tak štve. Já bych rád ty auta prostě šoupnul někam do pryč, jo. Co je tady za barák? Jdem se tam podívat. To mě zajímá. Ale myslím, že tady ten barák už jsem asi zkoumal. Co je tohle? Lístek. Na ten kašlu. Tady ještě něco se válí. To je klacek v pohodě. Tady se něco válí. To jsou blueberryny. Kašlu na tom. Dobrý den. Jo, tady jsem byl. Tady myslím, že jsem se schovával před medvědem. Jednou. Tak jo, tady to známe. Necháme to asi otevřený.
OK, jo, to jsou ty blueberryny, kašlu na to, nebudu teďka nic sbírat. Je toho samozřejmě zase moc. Oni když přidávají prostě updaty, tak jako vůbec nekoukají na to, aby toho bylo málo. Naopak se snaží, aby těch v tom updateu těch věcí prostě bylo co nejvíc. Tady se jede na farmu. Tak, zkusíme tam nějak dojet. Tudy na farmu a teďka se, jo, teďka točím volantem prostě naplno a fakt to blbě zatáčí to auto, jo. Což je na houby. Nejlépe to zatáčí, když máte prostě, jak to říct, prst na pedálu, jo. Takže to je fajn. Teďka kde jsou? Tady jsou solární větrné elektrárny. A dojedeme se tam podívat. Mělo by to být zase samozřejmě do těch dolů se jdeme podívat, protože ano, i tam jsou nějaký novinky, které bych vám rád představil. Jo, nezatáčí to. Tak, já tam vědu asi úplně. Každopádně máme teda ráno, takže můžeme očekávat, že nás překvapí mlha. Tak, dobrý, auto do kopce stojí. A jdeme na tom. Určitě si vzpomínáte na věc, kterou se vám tady představil tuším v minulém díle. Já rozsvítím, protože vidíte úplný kůlový. Hned tam dojdeme. Tadyhle jsou nějaký tyhle ty kravince, takže já to rovnou vykutám. Jsou tady zvuky, jako kdyby začala mlha. Jinak, když se podíváme, tak je 9:30, jo. Což je úplně pohodička. Ale co já jsem viděl fotky, tak by údajně měli být i tady v dolech zombíci, takže doufám, že nám nenatrhnou koule. Klasika, že jo, starý zombík, známe všichni. Hop. Jinak jo, hnedka jsem testoval, jestli třeba nezměnili i texturu zombíků, jo, protože by to chtělo nějaký ksicht jim předělat. Ale nezměnili. Tady můžete vidět novou rudu. Hele, a jde tady vytěžit, takže je to fajn. Ukaž inventář. Dobrý, jsem prázdnej. Tak, vyklepem to tady. A je tady to saltpetr. Nevím, jak bych to přeložil do češtiny, to fakt nemám ponětí. Ale používá se to tuším na výrobu granátů nebo něčeho takového. Si nejsem jistý. Iron. Iron, ten se nám určitě bude šiknout. Tak, to bychom měli všechno. Tak, jdeme. Rovně jít nemůžeme, to je pořád zavřený, tady je to taky pořád zavřený, ale když se vrhneme tudy, určitě už mnozí z vás tuší, možná i víte, co nás tady čeká. Tady nic, já to jenom kouknu, dobrý. Tak, a tady už jsou otevřený vrata. Vůbec na nic jsem tady nemačkal, prostě jsem sem přišel a byly tu otevřený. Jenom jsem to tam prolez a ne celý, jo, takže spousta věcí mě tam asi překvapí stejně jako vás. Takže tam vlezeme. Samozřejmě, co jsem viděl na první pohled, tak se tady dá i těžit. Nevím, teda neskoušel jsem jiný kameny než ty rudy klasický, co byly vlastně v té přecínce, řekněme. Tohle asi, ne, to se těžit nedá. Je to tady zajímavý. Tadyhle vidím rudu, co je tady? Bordel akorát. Škoda, že se tyhle bedny nedají vykrást. Rozbiju to. Zkusím nabrat nějaký materiál domů, protože se nám určitě bude hodit na výrobu granátů. Zink. To je taky nová ruda, ale o tom nevím. Zink. Mě to něco říká, sakra, jak to přeložit do češtiny. Jdeme se podívat třeba tadyhle rovně. Tady je další ruda, kterou teda ještě jsme nevykutali. Hele, a je tam toho víc. Pojď, pěkně to vykutej. Hopla. Hop. Dělej. A ještě rána. Tak. Tady je saltpetr, to máme. A sulfur. Sulfur je síra, pokud se nemýlím. Z angličtiny. Tak, ale tady se to rozlítlo. Takže pobereme, co to dá. Tam se to někam vede, bliká tam světlo. Erfom, tyjo, že tady neudělali nějaký jumpscare, jo. Aby jsem se neposral, ty vole. No nic, zkusíme to vytěžit. Jsem bez staminy, takže já se napiju. Tím dobijeme nějakou staminu a ještě se najíme. Tak, mám tady docela dost materiálů už u sebe, ale pořád inventář máme velký, jo, takže se nám ještě něco vejde. Co jsme toto, zink, jo.
Tak, vykutáme to tady. Už je to rozhodně fajn. Škoda, že třeba sebou nemůžeme prostě nosit ještě nějaký batůžek nebo něco. Samozřejmě sebou můžeme nosit kufr nebo skřínku, že jo, před sebou nebo něco, ale není to tak efektivní, jak bych potřeboval. No, vy toho teda moc nevidíte. Tady jsou zavřený vrata. Otevřít se nedají. OK, takže jsme došli tady do konce. Tak, vezmeme to teda, hele. Teď jsem tady kutal, tak to vykutáme taky ještě. Máme přece jenom čas, že jo, půl hodinka je docela dost dlouhá doba. Na to tady něco vyzkoušet, projít to tu, doufám. Já teda jsem, když jsem zjistil, že je tenhle update, když jsem to tady prošel, tak pak jsem si prolejzal vlastně novinky na Steamu a tam jsem přímo našel i mapu. Mapu tady těch dolů. Neprohlížel jsem si ji nějak detailně, prostě jenom jsem se na ní prostě jednou krátce podíval, jo. Takže upřímně taky nevím, co nás tady čeká. Tak občas ty věci nejdou tak sebrat, jak bychom potřebovali. No nic, jdeme dál. Hele. Tady je to dokonce ve stěně, to je hezky udělaný. To mi trošku připomíná Gothic, nevím, kdo to hrál, trojku z vás, ale tam to bylo taky, že jo, jste přišli s krumpáčem prostě a sekali jste do stěny. Hele. Semhle to odpadlo, to je docela dálka. Tak, vykutáme toho docela dost, ať máme nějakou zásobu. Tak, bomba. Kopr. Tak, beru tohle. Popopom, to by mělo být všechno. Tady jsou další. A je to nějaká tmavá ruda, vy to nevidíte. Je škoda, no. Škoda, že se nedají upravit nějak prostě to zatmavení, jo, protože na tom YouTube opravdu vidíte strašný minimum toho, co vidím třeba já. A je to škoda, no. A nejsem opravdu jediný člověk, u kterého je taková tma. V podstatě všichni, kdo to natáčeli, jak Češi, tak Amerika a podobně. Kde teda jsem se díval, nebo Češi. Češi to asi nenatáčí, co jsem viděl. Viděl jsem, že to natáčel... Teď si nespomínám, jak se jmenuje, to je jedno, stejně nebudu dělat reklamu. A ten natáčel teda jenom jako první pohled, dalo by se říct, na tu hru. Známá YouTube skupina, protože jsou tam dva. A na Slovensku to natáčí jeden kluk, na kterého teda jsem se díval. A ten jako to točí docela dobře, jo. Tak. Každopádně nevím teda, jak on třeba přichází na updaty, ten Slovák, nebo tak. Ale má taky tmavý videa a stejně tak prostě, když jsem se díval na Ameriku. Ukaž inventář. Já bych řekl, že je mlha zrovna, ale hudba... Trošku to mi to tady hučí. Tak, inventář v pohodě. Tady se to dělí zase. To střihneme asi tadyhle do té odbočky. Tak, vykutáme tady to. Pojď. Kopr. Kupr. Abych to vyslovil správně. Hele, je mlha. Já to kašlu, já už tady asi kutat nebudu. Teďka tak nějak poslouchám. Zvuky teda snad žádný. Tady jsou dveře nějak divně osvícený. Vlez se tam nedá. To podle mě budou časem přidávat. Jo, fakt nevím. Jsou to prostě opět jenom moje domněnky. Počkej, ještě kousek. Tudy se musíme vydat. Tady je prostě všude co těžit, jo. Což je strašně fajn. Takže těch materiálů nakutáte strašně moc, jo. Počkej, kde to jsem. To je zajímavý. Jsem se jako kdyby nedá vlézt, ale když se přikrčím, tak tam vlezu, jo. Tady jsem jako to procházel. Ale jak říkám, jenom zběžně jsem to tady prolítnul, co tady vlastně je, abych nebyl úplně překvapený, nebo abych tady třeba nebloudil v tom videu. Tady nic. Tak.
A tady se dostáváme do jedné takové krásné oblasti. Upřímně říkám, když jsem to tady prolejzal, já už se nemůžu ani vyjádřit, tak jsem se málem posral. To říkám na rovinu. Já si vezmu lukymigovnu, vezmu si brokovnici. Máme ji nabitou a když tam vlezeme, tak se spustí fight s jedním velkým hnusným zombíkem, který byl právě přidaný tady po tom updateu. Takže tam vlezeme. Nahoře vyjede bar. Berserker. Tam zde. Ale když po něm budu pálit, tak mu neublížím ani ně. Co jsem tak nějak četl už dříve o těch updatech, hele jo, malonko jsem mu ubral. Co jsem tak nějak četl o těch updatech, tak v podstatě je tady jediná věc, jak můžete jednoho ze zombíků zabít. A to sice házet právě po něm výbušniny nebo granáty, jo. Ty jsi mi ale fešák. Mimochodem, nevím, kdo z vás, jestli vůbec někdo, viděl video vlastně úvodní pro Miss Survival. Tohle to je masakr, co umí prostě. Já bych ho rád jako sejmul, jo, ale ono mu to skoro nic neubírá. Tak, dobí to. Jsi pěkný hajzl, počkej, ono to padá i tady, dobrý. Tuhle, to byl masakr. Počkej, vezmeme si tuhle. Tady, tyva, já nemám žádný náboje. A jemu to prostě neublíží, jemu to spadne přímo na šišku. No. A jsem prostě bez nábojů, jo. Vůbec netuším, kolik bych tady na to potřeboval nábojů, abych jeho sejmul. Zkusíme tu šestku. Nějaký arrowy máme. Já ho minu. Děláš tu bordel a máš moje šípy. Tak, pohodička. Tyve, já ho nedám asi. Hele, ale on má... On má nějaký jakože dva staty. Vidíte to? On má jakoby nahoře, ten má skoro plnej a pak má dole a nejen čtvrtku, že jo? Kurva, já ho minul. Já nevím, co to znamená. Jestli to má nějaký jako status. A... Co? Tyvo, já jsem odevřel jako jeho to, jo. Inventář. A já mám rozbitý luk. Takže si vezmeme trojku. Jsem ho trošku nasral. Ale on na mě nemůže. Jenže já ho takhle nezdolám, tyjo. Dej mi ty šípy. To je pěkný sráč. Neřvi mi tady, jsem ho střelil přímo do huby. On se strašně seká, jakože sebou mlátí, chápete? My jsme tě slyšeli. Zase jsem ominul. Takže tohle prostě nedáte, jo, běhat kolem něj, si myslím, to by bylo hned po vás. Proč se otočil? Bylo do prdele, chceš ustřelit koule? Já nevím, jestli mu teda ty šípy jako kradu, jo. Ty
respektive ubírám mu něco. To je fakt prostě, já nevím, přijít sem se stovkou nábojů, aspoň. Dej mi ty šípy. A já si myslím, že takhle mu moc prostě neuberu, no. Každopádně, viděli jsme tady nového zombíka, doufám, že jsem byl dobře slyšet, protože on tady docela jako huláka. Takže, co je náš cíl do příštího dílu? Uděláme si rozhodně nějaký granáty. Jo, to je určitě důležitý. Na to potřebuji nějaký ty boxy. Takže jak já bych to viděl, akorát teďka jsem si vytřídal všechny náboje, což není zrovna dobrá věc. Počkej, teďka už tady začínám bloudit. Půjdeme tudy. Tudy bychom se měli dostat, myslím, domů. Jo, tady už je to. Tak, potřebujeme náboje. To je určitě priorita číslo 1. A je mlha, tak to je jasný, no. Potřebujeme náboje, aby jsme mohli jít někde vykrádat nějaký baráky nebo něco. Potřebujeme další ten munition box. Nebo co to je? Počkej, jdu blbě. Tudy. Přemýšlím, nedá se vyrobit. Teď mě tak napadlo. Ani jsem se nepodíval tady na to kraftící menu. Tady samozřejmě jsou craftingy. Tohle to jsou jasný. Arrow. A tady je právě sulfur powder. Saltpeter a gunpowder, jo, a na to je potřeba uhlí, sulfur a saltpeter. Nevím, jestli to čtu správně, jo, to je jedno. Jo, ale ukaž ještě tady to menu, jestli tady náhodou taky něco nepřidali. Tady to všechno známe, to jsme viděli. Workbench, blacksmith, moonsteel. Ne, tohle všechno máme. Tady si můžeme vyrobit jasný domeček. Tady jakoby taky nic není novýho. Já jsem to teda prolejzal. Tady máme jasný světla, tady jsou lednice, taky žádnou nepřidali. Což mě mrzí, tak nepřidali vůbec žádnou velkou skříň. Ta by se rozhodně hodila, protože ty skříně jsou upřímně strašně malinkatý. Jo, tady jsou nějaký židle, nějaký kraviny. Tady to mě zajímá, co to je. Vypadá to jako past prostě, nášlapná past pro medvědy a podobně, jo. Nevím, necháme se asi překvapit. Počkej, sebral jsem mu nějaký ty šípy, 3 jsem sebral. Takže si dáme tady add arrow, dej mi to, a 5. Mám teda 5 šípů, aspoň něco. No, a tady máme mlhu. Někde někdo? Asi nikde nikdo. Tak. OK, můžeme se aspoň přesunout k domovu. K tým lzem. Počkej, já jsem uvíznul. Pojď, vezmeme to tudy takhle. Já jsem profesionální šofér. Tak, střihni to tudy. No, chci si určitě do příštího dílu vylepšit to workbench. Já doufám teda, že to nějak zvládnu takhle vlastně při tom natáčení. Počkej, teď mě napadá, že proč tady, proč jdeme jako k domovu. Já se spíš naopak vydám jakoby na druhou stranu, aby jsme mohli něco vykrádat. A třeba našli další ten box, jo, ten plechovej prostě, nevím. Který jakoby se nám hodil. Už končí mlha teda, to je fajn. Tak, jsme tady na té silnici, pohoda, tady jsou nějaký ty domky, ona mlha ještě jako je, jo, ale já nevím, jestli to má cenu riskovat, každopádně zombíka žádného jsem neviděl. Tak, a je po mlze, ale zombíci jsou tady. Lítej tam jako blbý. Ty vole, já ho netrefil, proč jsem ho trefil, ale nezabil. Já mu potřebuji dát asi headku, co? Ty vole, ten se rozlí na cucky. Je jich tady víc? Přímě to nevypadá, že by jich tady bylo víc. Postrádám jeden číp, prosím, pěkně. Nebude, jo? Nedostanu ho zpět. Jsou nějaký šitíčka.
Já to ani nechci vybírat všechno. Můžu to třeba sekirou odebrít? Nemůžu. To je bída. Takže já to tady takhle vykradu. Svítím. Asi budu svítit. Sice mě to trošku jako ruší při tom natáčení, ale budu svítit. Abyste něco viděli. Tak, máme tady něco. Tady je open všude, jasný. Tak to odevřeme, protože co ten update vyšel, to bylo tuším včera. Ale upřímně, hrál jsem tady další hry, takže si nepamatuju, kde jsem ten box našel, jo. Nějaký flašky. Ze zombíka to asi nedroplo. Nic. No, nevím teda, kolik toho stihneme tady v tom díle, ale... Hej. Co je? Nic jsem se tam vždycky dostal, ne? Nebo ne? Tak asi novinka. Zkusíme to. Ne, nedostanu se tam. Tak to je blbý. Mně se zdá, že jsem nahoře už jako to vykrádal. Počkej, tady. Toaleťák. Nechcete? Nepotřebujete? Nepotřebujeme. My si máme jen prdel po záchodě. Máme bidet. Tak. Jo, tamhle vidím baráky. Jasný. Tady bychom měli být za tu palebnou linií vlastně těch nepřátel, těch banditů. Já teda upřímně doufám, že alespoň teďka nepotkáme tady žádného sráče, který by po nás jako pálil. Počkej, to jsem nechtěl, vlez dovnitř a chcípni to. Tak. Já si vezmu... Ne. Takhle ne. Trojku. Potřebuju tohle. To musíme najít, něco tady najdem. Jinak, jak můžete vidět, tak všechny ty auta vlastně, které můžeme řídit, tak se jako změnily, jo. Dostali tu novou texturu. Je to takový SUVčko, není to... Je to nějak špatný. Tam odsaď. Teď jsem se málem posral. Ty vole, kolik vás tady je. Jo. Zůstaň. Hodnej pes. Já je budu muset asi zdolat sekírkou, mám takovej dojem. Protože já nemám vůbec žádný šíp. Paráda. No a ty pes. Ty vole, sekej. Zabo. Ej. Ono to vůbec... Kde to zase jsem? Tohle už se nám stalo jednou. No, přišli jsme o spoustu věcí. OK, tak to nebylo dobrý rozhodnutí. Zdolat to sekirou. Já potřebuji nějaký... Tyba, já nemám vůbec náboje. Jo, já už vím proč. Dobře. Luk máme. Nic slavného. Počkej, já mám 8 v inventáři. Proč jsem si je sakra nevzal? To jsem si vůbec nevšiml. No, každopádně on mě zabil tam, ale objevil jsem se u nějakého bílého kamionu. Ale kde ten kamion může být, to mi asi nikdo jako jen tak neřekne, co? Tohle se tady děje a já vůbec nevím jako proč, jo. Vůbec nevím, kde jsem se mohl spawnout. Prostě nějaký bílej kamion. Já bych potřeboval tudy, jenže tady bývá medvěd. Fajno, tak si to zkrátíme. Každopádně... Asi vás tím nebudu zatěžovat, prostě si proto dojdu za kamerou. Sere mě to teda, že musíme chcípnout zase v tomhle díle. Ale já vám strašně moc děkuju, že jste se podívali na tady ten díl. Pokud se vám líbil, samozřejmě budu za to rád, za všechno, za veškerou vaši podporu. Mějte se zatím teda krásně. No a v dalším díle přemýšlím, co budeme dělat. Já bych rád sehnal nějaký ty boxy za kamerou. Tyhle z ty. Dva potřebuji, já mám jeden, jo. Takže to si rozhodně uděláme. No a musím si tam dojít pro ty svoje věci, no. Sere mě to.
Už nevím ani kam dávat tyhle ty cajky, mám toho strašně všeho moc. Já si to dávám jako vypálit, ale prostě nestíhám, no. Tady máme 31 soli, takže můžeme zabít klidně medvěda. Hele, bandáže nějaký máme, náboje nic moc. Pojď, já si vezmu ještě tuhle. Tyve, já nemám náboje, já si budu muset udělat asi za kamerou i nábojem. No nic, díky, že jste se se mnou podívali, doufám, že se vám líbilo. Mějte zatím krásně a u dalšího dílu se na vás budu těšit. Takže čau.